děláš, Beni? Máš mokro v botech? Benjapik. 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 Máš radost? Ano. Jak moc velkou radost? Uvízl jsi? Je to sticky? Ty jsi uvízl v bahně. Yeah. Je to dřina? Benji? Benji? Benji, ukáž kuku. Podívej se na mě. Benji. Aaaa, teď malem přistál na zadku. A měl bys bahno na zadku. Benji? Benji. Líbí se ti stoupat do bahna? Líbí se ti skákat v bahně? Ukáž, podívej se na mě. Benji, kuku. No to je zábava, panečku, že? Počkej, jak přistane.